Emo, Juliane, Hanko, Martine, pojďte všichni dolů. Oh, ten zámek vypadá úplně krásně. Možná bychom s ním teď mohli hrát, že tady bydlí princezna a princ. Jo, to bychom mohli. Oh, podívej, on je větší než já. No, a já myslím, že byste měli být opatrní. Tady mám dělo a celý vám to rozšilím. Tomu musíme zabránit. Postavíme armádu. Co, armádu? Tak tomu se každopádně přidám. Jo, a budeme mít rytíře. No, to rytíře, to se přidám. Vy mě neslyšíte? Pojďte všichni dolů. Říkala něco mamka? Něco jsem slyšela. Já jsem myslel, že se mi to zdálo, ale taky jsem něco slyšel. Děcka, Martine, pojďte dolů. Dneska budeme dělat velký úklid. Všechno jsem tady nachystala a máme tolik práce. Musíme všechno vysát a utřít prach a ještě spoustu dalšího, ještě okna. Na co se Klára chystá? Všechny nás zavolala. Co se tady děje? A to vypadá, to vypadá na úklid. No, musím se z toho nějak vyvlíknout. Na mě aby mě neviděla. Tak, rychle se vytratím nahoru a aby mě ani děcka neviděli. Tak, pomaličku a potichu, hlavně, aby mě nikdo neviděl. Martine, co tam děláš? Dobře, že jsi tady, hned mi můžeš pomoct. Jo, a ne, samozřejmě, že ti pomůžu. Proto jsem tady a zavolám taky děti, ty by nám taky měly pomoct, ne? No, jarní úklid. Mamka říkala, že se jedná o něco důležitýho, tak bysme měli jít dolů. No, anebo možná nám nachystala nějaký překvapení, nebo možná pojedeme do bazénu, nebo tak. No, určitě nám připravili překvapení. No, co se děje? Tady jste děcka. No, máte jít k mamce, rychle, pospěšte si. K mamce? Já jsem tak napnutá. Tak, je to něco úplně úžasného. Tak, kde se schovám? Tady v koupelně, nebo u Juliana? Tak, tady jste, konečně. Dneska jsem naplánovala jarní úklid a každý z vás bude mít nějaký úkol. Mami, pojedeme do akvaparku. Ne. Tak. První úkol. Tady máš lopatku a smetáček a pořádně zameť pod všemi postelemi nahoře. Co? Zametat? No, dobře. Pod všemi postelemi? Jo. No, a tvůj úkol je, aby si tady pořádně zametl. A to tady, co s tím mám dělat s tím smetákem? No, pořádně zamést. Jo, no tak to musí být. Začnu teda tady a budu to mít za chvilku za sebou. A co budu dělat já, mami? Já ti pomůžu ráda. Co mám dělat? Taky mi dej nějaký úkol. No, pro tebe mám úplně speciální úkol. A ty můžeš si tuhle krabici a tu odnes. Tak, tady máme kolíčky. A až budu věšet prádlo, tak mi můžeš podávat kolíčky. Jo, to ti pomůžu. To je hrozně důležitý úkol. Já mám nejlepší úkol ze všech. Tak, nejdřív to tady musím vyžehlit. Mami, můžu taky žehlit. Já už to umím, já už jsem velká. A s těma kolíkama jenom to držet, to je nuda. Ne, Emi. Ta žehlička je strašně horká, to by si se spálila. Raději jdi trošku dozadu. Tak, tady se schovám a počkám, než ten úklid bude všechen hotový. Tak, a to je škoda, že si nemůžeme hrát, ale možná později. A nejdřív teda tady všechno zametu, jak říkala mamka. A kde teda začnu? No, začnu u Juliana. U Juliana je určitě hodně prachu pod postelí. A ještě, že má tuhle palandu, tak se ani nemusím hodně ohýbat na to zametání. Tak, tady začnu. Tati, co tady děláš? Co tady děláš, Hanko? Já tady opravuju postel. No, to bylo trochu rozbitý. To není pravda. Ale ty o tom nic nevíš. Co tady děláš ty? Já jsem tady chtěla zametat. No, tak to můžeš udělat. Já se zatím postarám o jiné věci.
Ta postel může počkat. Každý má úkoly a ty teda zameď a já se postarám o ty další věci. No, to vůbec nevypadalo, že tady taťka něco opravoval. Neměl ani žádný nářadí. Oh, no tak, tahle schovka je už pryč. Kam bych se schoval teda teď? Možná do koupelny? Mami, mě už to nebaví. To je strašná nuda. Já chci nějaký jiný úkol. Třeba vysávat? Ne, na to nemám chuť. A co je tohle? No, to jsem ještě nikdy neviděl. Co to je? To je úplně nejlepší prohlídka na Dvořáka. S tím si určitě vymyslím spoustu věcí. Můžu si to nasadit na hlavu. Je to jako čepice nebo kšiltovka? Nebo jednou jsem viděl, že to lidi strkají do záchoda, ale když je to čepice do záchoda, no to je divný, ale vyzkouším to. No, myslím, že počkám tady na záchodě. To vypadá docela čistě, tak by se nikdo nemusel přijít. Tati, ne, teď ne, já tady musím chvilku pracovat. A když tady sedíš, tak to nepůjde. Tak slez ze záchoda. Juliane, tady je obsazeno. Nenapadlo tě to? Nevidíš, že tady sedím na záchodě? Oh, tati, ty mě akorát zdržuješ od práce. No ale dobře, tak si pospěš. Já tady teda zatím počkám. No, to vypadá docela dobře. Možná bych si to mohl vzít i do školky. Oh, jak dlouho tady mám ještě čekat? Tátovi to normálně takhle dlouho netrvá. Kde je Martin? Měl se starat o děti a pomáhat s úklidem. Mami, můžu vysávat? Jako nový úkol, to určitě bude sranda. Emi, ten vysavač je pro tebe moc těžký. Vem si to koště a můžeš zametat. A nebo počkej chvilku, najdu taťku. To není možný. Co tam dělá nahoře? No, mě ještě něco napadlo. Co by se s touhle věcí dalo dělat? To je srandovní. Možná bych se mohl naložit do vany nebo tam schovat. Tam mě určitě nikdo nenajde. A to je opravdu pohodlná. No, tady bych si mohl dát i pěknýho šlofíka. Juliane, co tady děláš? Ty se akorát schováváš před prací. Co tady zase vyvádíš? Já tady pracuju, mami. Já tu něco dělám. Tak, teď je ale konec. Mami, ty mě akorát zdržuješ od práce. Ne, jdi dolů a dokonči to zametání. No, a táta taky nic nedělá. A jemu nic neřekneš. Ale mě budeš celou dobu nadávat. No to není možný. Ten taky musí něco dělat. Martine, to snad nemyslíš vážně. Co? Já tomu nemůžu věřit. Já se vás všech zblázním.